Zdravím vás. Dnes mám pro vás novinku, a to bytový dům v obci Jihlavy, čítající 3 byty a s možností ještě jeden velký vybudovat v podkroví. Třeba jste investor a zrovna hledáte investiční záležitost. Nebo vás může zaujmout, jak bydlet ve velkém vlastním bytě a k tomu 2 až 3 byty pronajmout. Pojďme se na něj nyní spolu podívat. V současné době jsou 2 ze 3 bytů po rekonstrukci. V přízemí je byt 4+1 o velikosti 101 m². Dále pak 3 garáže, v prvním patře je byt 4+1 o velikosti 105 m². A krásná uzavřená veranda. Dále pak 3. byt, který čeká na rekonstrukci. No a v půdním prostoru pak příležitost pro vybudování 4. podkrovního bytu. Bytový dům se nachází mezi městy Šternberk a Olomouc, takže v žádané lokalitě. V okolí je spousta prostoru pro volný čas. Lesy se spoustou pěších stezek a cyklotras, které lze v zimě využít na běžkování. Pouhých 5 minut autem pak golfové hřiště s restaurací ve Vésce. 12 km je nejbližší možnost lyžování v hrubé vodě a zde je i hotel s wellness centrem. A třeba do Zoo Olomouc je to 13 km. Tak pokud vás to zaujalo, tak neváhejte a zavolejte mi. Sdělím vám podrobnější informace a domluvíme si individuální prohlídku. Mé jméno je Radek Roupa a budu se na vás moc těšit.